Máte doma budoucího prvňáčka? Skvělá zpráva, protože u nás na Kvítkové se na nové školáčky už moc těšíme. A tak si teď povíme, jak zápis probíhá a co si vzít sebou. Nejprve se od 1. března do 2. dubna registrujte online na webu zápis do zszlín.cz. Tam vyplníte údaje o dítěti a můžete si vybrat v rezervačním systému čas zápisu. Pak už jen přijdete k nám do školy, a to 4. dubna mezi 13. a 18. hodinou. A co si vzít sebou? Rodný list dítěte, váš občanský průkaz a vytištěnou žádost o přijetí. Pokud žádáte o odklad školní docházky, nezapomeňte i žádost o odklad. Zápis je ale víc než jen formalita. Je to první setkání dítěte se školou, takže bude plný her a zábavy. Nebojte, nejde o žádné testování. Cílem je, aby se děti cítily dobře a vy jako rodiče měli možnost poznat naši školu i učitele. A protože každý malý školák si zaslouží odměnu, odnesete si domů i malý dárek. Chcete vědět víc? Všechny důležité informace najdete na našem webu zskvítková.cz. Těšíme se na vás!